Ahoj lidi, po delší rozmlce na tomto kanálu jsem se rozhodl znovu točit videa. Budou to turistická videa a budu do nich převážně hovořit česky. Případně občas doplním něco v anglickém jazyce. Takže teď budu vyrážet na první video této série a jedu se podívat do mojí oblíbené rybářské vesnice na Madeiře, Camara de Loboš. Kafe je hotový, takže vyrážíme do Camara de Loboš. Tak zdravím z auta a vyrážím, jak jsem říkal, do Camara de Loboš. Teď mě tady míjí paní, nějak se bála projet, tak jsem se na chvíli zastavil v mluvení. No, abych vám řekl, čím natáčím všechny ty videa, abyste měli představu, tak je to DJI Osmo Pocket 3. A proč mám na hlavě takhle směšně vedle sebe ty dva mikrofony, tak to je proto, že dneska zrovna testuju stereo zvuk na DJI, protože mi dorazil bílej model druhého mikrofonu. A já jsem zvědavý, jak to bude fungovat. Takže sám nevím, jaká bude kvalita, ale podle toho, jak jsem měl už ten jeden, ten černý, ten originál, v balení, který byl přibalený původně, když ještě ty druhý mikrofony nebyly, tak jsem byl velice nadšený. Takže jsem plný očekávání a věřím, že to bude moc příjemný zvuk. Takže se necháme překvapit. Teď otočím chvíli kameru na jízdu, ať si užijete taky trochu jízdy a uvidíme se v Camara de Loboš. Zatím ahoj. No a vezete se autem BMW i3, což je elektrické vozidlo z recyklovaných materiálů. Takže si myslím, že pro lokální ekologii už jsem to líp udělat nemohl. Když se pohybuju, tak se pohybuju velice levně a neničím
životní prostředí není po mně lokální smog, což nemám rád, když jedu třeba za nějakým dieslem a smrdí, to je velice nepříjemný. Takže tohle to mám rád. Tady na Madejře jsou obnovitelné zdroje, jsou tady jak solární elektrárny na kopcích různě poházený, tak jsou tady přečerpávací vodní elektrárny, které voda teče z kopců, tak jsou tady i elektrárny větrný, těch je tady spousty, a zároveň jsou tady i v oceánu elektrárny, jo? Takže tenhle ten ostrov je velice, velice ekologicky řešen a šetrný pro životní prostředí, takže pro mě to byla jasná volba koupit si na tenhle ostrov elektromobil. Je tady pro něj i spousta nabíjecích stanic, jo? Člověk se nemusí bát, že by někam nedojel, což z BMW i3 ani nepřichází v úvahu, protože ten ostrov je tak malej, že když nabijete přes noc jako mobil svoje auto, necháte ho v noci na nabíječce a ráno vyjedete, tak bez problémů dojedete úplně všude na tomhle ostrově. A pokud byste ten ostrov potřebovali přejíždět několikrát denně, což teda já bohužel musím, protože mám malé děti a vozím je do hlavního města Funchal autem každý ráno a večer vyzvedávám, a jelikož bydlím v Ponta do Sol, což je přibližně přes 40 km daleko od té školy, tak denně najedu opravdu hodně kilometrů. Takže, ale vyjde mi to. Dokážu s tím autem najet i tyhle ty dvakrát do školy a zpátky domů a případně udělat nějaký výlety po cestě. Takže pro ostrov Madeira já můžu elektromobil jedině doporučit. A pak je tu ještě další zajímavost elektromobilu, a to je to, že má v podstatě automatickou převodovku, by se v uvozovkách dalo říct, protože nemusíte řadit. A to tady v těch kopcích, které jsou tady občas opravdu extrémně jakoby veliký to stoupání, a občas se proti vám vynoří nákladní automobil, nebo někde něco třeba i opravujou a musíte tam zastavit v těch kopcích a pak se znova rozjíždět, tak je to velice příjemné. A navíc neničím brzdy. Opět tady v těch kopcích se hodí elektromobil, protože já mám BMW i3 velice silnou rekuperaci. Takže já nepoužívám takřka brzdový pedál. Já ho mám jenom jako emergency brake. A takže když dojíždím někde na semaforu, nebo bych potřeboval prudce brzdit, tak ho použiju. Ale jinak skoro po celou dobu jízdy to nepoužívám. Takže se mi ta elektrická energie v těch kopcích vrací krásně zpátky a zároveň nemusím tolik dobíjet, jo? Nespotřebuju tolik paliva. Teď stojím na červený, teď tady zrovna dělají nový asfalt. Takže zatím čus. Jinak silnice jsou po celém ostrově opravdu v úžasném stavu.
To je opravdu špička. A jelikož tady nemrzne, teda mrzne, ale mrzne jenom v horách, v zimě, a i sníh tu je v horách, tady dole rozhodně ne, tak se ty silnice moc nekazej. Takže opravdu asfalt nádherný jak zrcadlo. Jinak tam nahoře v horách, jak bydlím v těch 400 metrech, což ještě je relativně nízko, tak tam bylo teď 22 stupňů, když jsem vyrážel. No a u oceánu je tam je vždycky víc. Takže tady je to jako u oceánu dole celoročně pěkný. Nahoře v horách trošku člověk musí počítat s tím, že se tam může v noci ochladit. No. Ale není to nic katastrofálního. V podstatě v těch nížinách nepotřebujete topení na Madejře, takže ušetříte za vytápění poměrně velkou částku. A v horách to většina lidí řeší třeba nějakým krbem, kde si koupíte dřevo. Tady jsou úplně úžasný dřeva, jo. Tady roste eukalyptus, což je velice tvrdý dřevo, hoří strašně dlouho a má krásnou výhřevnost. A stojí to v relativně pár korun. Stačí vám dvě malé dodávky na celou zimu do hor a ještě vám zbyde na léto, na grilování a není tu potřeba topit. Není to nějak nutný. Je to jenom komfort. Takže zatím zase se za chvíli objevím. Asi vám sem budu muset hodit na příští video polarizační filtr, protože koukám na displej od DJIka a je tam vidět ten výduch té klimatizace, té ventilace do auta. Takže to příště opravím. Myslel jsem si, že jsem to posadil na místo, kde by to nemuselo být vidět, ale teď, když jedu, tak vidím, že to vidět je. No a když už mám na sebe otočenou kameru, tak už vám řeknu, že tady je spousta tunelů, jo, a za chvíli nějakým pojedem, takže taky uvidíte i tunely. A těch je tady opravdu strašně moc a bývají i docela dlouhý. Nějaký tunely mají pokrytý i 5Gčkem, signálem pro mobilní telefony, ale je toho velice málo. A třeba tady od Ponta do Sol, co já bydlím, tak bohužel dva tunely za sebou jsou absolutně bez signálu, takže je to katastrofa na takhle moderní svět a dobu, že sem nedali ty opakovače ještě, protože když s někým telefonujete nebo něco potřebujete sledovat v tom autě na internetu, tak prostě nemáte šanci, prostě vás to rozpojí. No a první tunel před náma, takže koukněte na tunel, tenhle je kratší.
Teďkom po pravé straně už je vidět nádherně oceán. Dneska je klidnej. Je bezvětří. Nebo ne úplně bezvětří, ale málo, fouká malinko. No a za chvíli vyjedeme do dalšího tunelu. Tady to je jenom taková krátká vesnice. Lugar de Baixo. A spadá to pod Ribeira Brava. No a další tunel. Tady v tom tunelu bych vám mohl zatím povědět, než se z něj dostaneme ven, i když je taky krátkej, jak je to tady jakoby s řízením vozidla, jo? Co vás tady může potkat nebo nemusí. Tak na Madeiře se často kontrolují vozidla, naštěstí převážně nákladní vozidla. Kontrolují jim papíry, jestli mají všechno řádně zaplacený a koupený. To, co vezou na korbě. Většinou tady jezdí auta zakrytý, zaplachtovaný, ty nákladní. Musí to dodržovat. A pro osobní vozidla, když tady jedete jako řidič, tak byste měli být připoutaný. Já teda nejsem, protože mám papíry na to, že nemusím být připoutaný od doktora. Ale už mě za to několikrát stavili a musel jsem to dokazovat, což jsem vždycky dokázal, takže to dopadlo dobře, bez jakýkoliv pokuty. No, můžete tady mít oproti České republice alkohol v krvi, když vás změří náhodou nějakou dechovou zkouškou, tak tady smíte mít 0,49 promile, což je docela dost, to si jako můžete dát v podstatě z mýho pohledu třeba klidně dvě pivka v restauraci nebo skleničku vína s partnerkou a vyrazit. Záleží na tom, kdo to dělá, kdo to nedělá. To už je věc jiná. No a jinak jsou tady cesty poměrně benevolentní, volný, protože tu nejsou radary. Takže se tu potkáte i s bláznama, který prostě jezdí opravdu velice rychle, protože tady spolu závodějí různý auta. Pravděpodobně velice bohatých lidí, kteří si kupou tady různý Lamborghini a různý BMW našlapaný, Audiny a různý typy značek a pak se tady honí na těch silnicích, protože ty silnice k tomu vybízejí, jsou hladké, je tady strašně serpentín na těch rychlostních silnicích. Ale není to tak častý jev, normálně se tady spíš jezdí poklidně. Takže takhle k tomu řízení, no a potom parkování, tak to je tady velice přísný. Tady, když zaparkujete na nějakém místě, který má modrou zónu, například, nebo není určeno pro parkování, nebo má nějaké omezení, že to je soukromý parkování, nebo něco takového, ty jsou většinou označený písmenem M, tak opravdu dostanete velice rychle pokutu. Chodí tady policisti, anebo takový ty pomocní lidi, co se starají o ty parkovací místa a opravdu rozdávají non-stop pokuty a nejsou zrovna malí. Není to nic příjemného. Takže se snažte opravdu parkovat na místech, kde se má. Jsou tady i různá podzemní parkoviště, třeba ve Funchalu, placený, pak v obchodních domech si můžete zaparkovat svoje vozidlo. Pokud máte elektromobil jako já, tak je absolutně jednoduchý a nabízí se zaparkovat na nabíjecí stanici a nechat se u toho dobíjet. Ovšem pokud takhle jedete někam večer třeba na nějakou zábavu, víte, že byl nějaký koncert nebo nějaký tradiční tady nějaká událost,
Tak ale musíte přijet samozřejmě s vybitým elektromobilem, že se tam postavíte s nabitým elektromobilem a ta stanice vyhlásí ukončení, tak za prvý budete platit poplatek za to, že tam stojíte a blokujete tu stanici, a za druhý ty policajti, co to tady kontrolujou, tak vytáhnou kabel ze zásuvky a dají vám pokutu za to, že stojíte na elektrickém odběrném místě pro automobily, aniž byste odebíral proud. Takže bacha na to. Jedeme dál. Čeká nás další tunel a uvidíte Via Rapida. Takže teď jsme na Via Rapida, což je taková rychlostní silnice na Madejře. Není to dálnice, nejsou tady dálniční známky, žádný dálniční poplatky. Tady si musíte zaplatit jenom povinný ručení v podstatě pro automobil a na technickou se tady chodí jednou ročně s automobilem. Což je docela častý, oproti České republice nic moc. Ale nedá se nic dělat. No a máme to do Camara de Loboš asi tak 6 km. Takže já se vám asi ohlásím až v Camara de Loboš. Teď vám ještě ukážu kousek té Via Rapidy. A pak se tam projdeme. Uděláme si tam krátkou procházku. Takže zatím čau. Ještě jsem vám vlastně chtěl říct jednu věc s tím řízením vozidla, když už jedeme tím autem. Dejte si pozor na kruhových objezdech, protože Portugalci vědí, jak se jezdí na kruhových objezdech, ale spousta cizinců to neví. Správně byste měli jet vnitřním pruhem, pokud sjíždíte jiným než prvním sjezdem. A pokud sjíždíte prvním sjezdem, tak byste měli jet venkovním pruhem. Ale spousta lidí, jak říkám, to fakt neví. Takže se vám může stát, že vy pojedete vnitřním kruhem, třeba na třetí sjezd, a někdo pod váma, nějaký turista, bude podjíždět vás taky třeba na třetí sjezd tím venkovním kruhem. Ale vy pak z toho vnitřního kruhu byste měl plynule sjet pryč z kruháče, ale ten člověk vás tam zablokuje a může se vám stát, že se s ním srazíte, pokud nebudete na toto připravení a nebudete pozorní. A pak je tu ještě jedna věc, hele, Camara de Loboš, tak já sjíždím. A pak je tady ještě jedna věc, na kterou je potřeba si dát pozor. Tady na té rychlostní silnici Via Rapida jsou krátké připojovací pruhy a někdy tu chybějí. Vůbec nejsou připojovací a je tam vyloženě stopka. A spoustě lidem už se tady stalo na ostrově, že si mysleli, že najíždějí na připojovací pruh a vjeli natvrdo do rozjetých automobilů do té Via Rapidy. Takže si na to dejte pozor, protože nemusíte být vy ten, kdo si toho nevšim, ale vy můžete být ten, kdo se řítí tou rychlostí na Via Rapidě v tom pravém pruhu a někdo vás tam takhle může krásně ohrozit. Jo. Takže bacha na to.
A soustřeďte se i na ty připojovací pruhy a zbytečně tam nestůjte a plynule se zarazujte. Tak zatím čau. Další práce na silnici. Aktivně se opravuje. A jdekom po pravý ruce bude zrovna nabíječka na elektromobily. Jinak se můžete podívat, že tady jsou všude parkovací zóny, jo, že se musí platit. Že na Madejře už skoro nejde najít místo, kde by se neplatilo za parkování. Jo, tady je elektrická nabíječka. Ale já na ní asi nepojedu, protože mám hodně elektřiny v baterce. A je to pro mě zbytečný. Zkusím to auto někde zaparkovat. A pak se projdem. Kameru neotáčím na sebe, abyste mohli koukat. Protože jsme v Kamarade Loboš. Tak by byla škoda vám to neukázat. Když budete mít nějaký dotazy, tak neváhejte napsat do komentáře, já na všechno budu reagovat. Tady tu ulici s váma neprojdu pěšky, takže koukejte tady z auta, protože já půjdu nahoru k lodi. Tam je taková krásná loď na kopci, na tu se těším a je tam vyhlídka, z který je vidět nádherný kostel a je tam takový pěkný park s výhledem na oceán. Takže to nás za chvíli čeká. A projdeme to po pobřeží, vlastně dole, kde jsou zaparkované lodičky. A jsou tam restaurace různý. Já už hledám to parkovací místo. Tady jsou taky všude modrý zóny, ale myslím, že tam za zatáčkou tady kousek by neměla být modrá parkovací zóna, tak to tam jdu zkusit. Mikrofon. No, já jsem ho dal hodně daleko. Mně se nechtělo ho mít tak blízko u očí. Já si budu muset tady to vyřešit potom do budoucna. Zatím je to jenom testovací držák, ta čepice na mikrofony. Jo, a oni ho zrovna předělávají, to moje parkovací místo. Tady dělají novou zámkovku. Tak to nevyšlo. No tak já jdu hledat dát a koukejte. Tak zatím.
Ty jo, to vypadá, že to je neplacený místo před restaurací, jo. To je dobrý. To jdu hnedka testnout. Ty jo, takový obrubník tady. Blbě, takový ostrej zrovna. No. Ale jo, dostaneme to tam. Perfektně. Tak to se docela povedlo. Povedlo se zaparkovat. Ještě teda radši okouknu tady cedule, jestli se nemusí někde platit, protože tam vidím parkovací automat. Ale modrá zóna na zemi není. Takže uvidíme. Uvidíme se za chvíli pěšky. Ahoj zatím. Tak jsem se šel pro jistotu kouknout na ceduli, kterou jsem přehlídl, když jsem přijížděl. A je to placená zóna, takže jdeme platit. Platí se tady ve všední dny, od 8 do 8, myslím, že tam bylo, a v sobotu. Takže si tam jdeme hodit euro. Menší tady nemám, a ono to stejně tak asi vyjde, si myslím. Tady máme auťák. Zahozenej. U restaurace. Tady máme parkovací automat. Euro už mám připravený v kapse, takže budu doufat, že to nějakým způsobem bude aspoň na tu dobu, co tady chci chodit. Jo, hodina, to nám stačí. Tak to je perfektní. No je to. Máme zaplaceno. Hodina, euro. Také to tady funguje na Madeiře. Dáme to za okno. A půjdem. Ještě se zase mu brejle. Aby se mi líp koukalo. Dneska je krásný zase slunečný den. Tak říká jako vždycky. Tady toho slunce na té Madeiře je opravdu pořád hodně. Ty bohle, ten zase mikrofon, jak to už je po druhý dneska, tak ten druhý černý. No, budu to muset předělat. Takže jdeme se projít. Mikrofon zkusím vrátit, oni mi ho schodili taky ty brýle, to je jasný. To je blbá kombinace s brýlema. No, mám ho zpátky. Asi si koupím tu kšiltovku, co má jenom takový ten kruh kolem hlavy. A na ten to půjde dávat. Ono by to samozřejmě šlo dávat i na krk, jako to dělají všichni ostatní. Ale já to chci mít stereo. Mně se líbí, když je to stereo. Tenhle pes, ten tady spí vždycky, ten je výborný. To je superový pes. Psů je tady mimochodem všude spousta. Ty se tady toulají a běhají tady po ulicích. To tady můžete v podstatě vidět pořád. Nějaký psy. Tohle se mi líbí, to Osmo, od toho DJI, protože mám tam zaplay face tracking, sledování obličeje. Fakt jim to funguje perfektně, jo. Já kamkoliv dám ruku, tak to furt vidí mě, takže se nemusím soustředit na to, jestli na sebe mířím kamerou, když na vás mluvím, nebo nemusím. Ale nic, ukážu vám radši Madeiru než sebe. Kamara de Loboš, rybářská vesnice.
cirkulka. Tak jen co jsem vystoupil, tak už jsem viděl tři policajty tady. Je tady samozřejmě choděj, jako vždycky. A živějí se vybíráním pokut na turistech. Krásný lodě. Tamhle s váma vyjdu kousek na tu skálu asi. A pak se vrátím kolem těch restaurací zpátky a ukážu vám ten park s tou lodí. Ten je výtečný. A je to taky velký placený parkoviště. Platí se všude. Pokud vás moje videa budou bavit, tak mě hlavně dejte like, protože to mě posune ve sledovanosti dál. Bez lajku se ten kanál daleko nedostane, to už mám vyzkoušený. Já jsem totiž měl kanálu na YouTube víc. Jeden mám z 20 000 subscriberi, pak mám tenhle, který znova oživu kolem 4 000. A pak mám ještě dva menší, kde dělám nějaký relaxační videa. No a ten 20 tisícový, ten jsem úplně zabil, protože to jsem dělal letadla tady na Madeiře. A zaprý jsem tam měl nějaký dohady a hádky s Portugalcema, který to letiště chtějí pro sebe. A za druhý se tam blbě dejchá, protože ten kerosín tam lítá vzduchem a já tam nebudu prostě dejchat celý den kerosín. Takže jsem 20 tisícový kanál zabil. A teď rozvíjí menší. Tenhle. Jsem skoro nahoře. Takže vám ukážu pohled ze zhora. Občas tady parkuje teda hodně lodí. Hodně lodiček. Dneska je tady málo, si rybaři. Takže koukejte na to, na tu krásu. Turistů už je tady strašně moc. Já tady žiju momentálně už asi 3,5 roku. Když jsem se sem stěhoval, tak to byla paráda. To byla úplná oáza. Já jsem chodil podél Levát v lesích nahoře Vavřínových, jak je fanál. Teď jsem dal ruku moc blízko, jak mi to ujelo ta kamera. No a byl jsem tam kolikrát sám, jo. Je to tam moc pěkný. A dneska už nejste schopni tam být sami. Dneska tam potkáte turisty ve dne i v noci. Už tam i kempujou. Jsou tam stany a normálně se tam bydlí. Na fanolu. Takže mě to trošku mrzí, no. Ale stejně tam s váma zajdu, protože si ty místa budu chtít prohlídnout znova. Takže projdeme celou Madeiru na tomhle kanálu. Určitě opakovaně. Ono se to furt mění všechno. Furt je to jiný a jiný. Takže je furt na co koukat. V každém ročním období je to jiný a ta Madeira se celá mění. Hodně se tady staví, hodně turistů přibylo. Je to tu takový už rušnější. Takže zatím čus a koukejte. Typem těma restauracema. Yeah, man.
Tady teď jak jdu, po tomhle v tom čerstvém novém betonu, tak to je udělané nedávno, to udělali, tak nevím, myslím, že před půl rokem to tady dodělali, tady tu vyhlídku na oceán. Já vám tam dojdu nakonec, jak se podíváte. Je to docela pěkný, povedlo se jim to. Radši se nemůžu předklánět, protože si mi znovu upadne ten mikrofon, tak v oceánu bych ho asi už nevylovil zdravej. Takže radši od kraje. Až to vyřeším, tak se klidně předkloním před zábradlí, a teď ne. Tak jdeme dál. Já koukám do uličky napravo, tu si taky pak projdem, ale teď ještě ne. Teď jdeme nahoru do toho parku k té velké lodi na tu vyhlídku, aby jsme viděli ze zhora město a kostel. Jo, tady u té restaurace je úplně nádherná socha, tu vám musím ukázat, ta je fakt pěkná. Je to dobrý, jsem maskovaný, vypadám jako turista, jako když tady nežiju, takže je to super, nikdo si mě nevšímá, krásně se tu chodí a natáčí. A pěkně tu fouká, tak to jsem zvědavý, jak to poberou ty mikrofony od toho DJI, protože v tom městě teda nefouká tam vnitř, ale tady na kraji toho oceánu teďkom fouká. Tak to jsem zvědavý, jak to dopadne. No to je hezká vesnice, to se mi líbí. No tady asi udělám střih, protože mi chodí nějaký zprávy na mobil, takže možná, že píše něco manželka, tak já budu muset kouknout a zase se za chvíli vrátím. Tak zatím. Tak dobrý, všechny zprávy jsem si přečet, takže můžeme pokračovat. Koukneme tady na oceán a pak půjdeme vejš, až nahoru. Tam to bude pěkně strmej stoupák, kopec mezi barákama. No, předklánět se nebudu, radši natáhnu ruku. Krásný klidný oceán. Hlavně na Madeře je čistý. Tady bývá tyrkysová voda. Pokud nejsou bouřky, samozřejmě když jsou bouřky a teče ta voda dolů z těch skal, přetejkají v podstatě jim ty levády, musí to upouštět. A nebo se to i občas valí po silnicích, když už je toho opravdu moc. Tak to je hnědý trošku na těch přítokách, protože to sebou bere hlínu. Ale jinak, jakmile se to ustálí, to počasí, tak je to tyrkys. Nádherná voda.
do který já teda nechodím, mě to vyčítá manželka. Na mě je to studený, já to nemám rád. A tak maximálně nohy. V zimě to má tak 19 stupňů ten oceán a v létě mívá, já nevím, do 26 asi tak. Což už je docela dobrý, no, tak tam bych už zblíz mohl, to je pravda. Třeba se překonat. Tady to je ta strmá ulička nahoru na tu vyhlídku, jdeme tam. Hodně tady lidi mývají zavřený ty okenice, což nechápu, jo. Já bych si do baráku rozhodně teda slunce pustil. Nerozumím tomu. Je pravda, že tady večer hodně komárů potom. I když nevím, jestli tady dole u oceánu, ale v horách, jo. Tam člověk potřebuje síť ve oknech, aby mohl větrat. Jinak ty domy jsou tady kvůli té obrovské vlhkosti hodně zvlhlý. Takže když tady chcete koupit barák, tak musíte opravdu dobře vybírat a prohlídnout si to. Protože ta kvalita těch domů starých tady není příliš dobrá. U těch nových domů, jo, tam je to docela dobrý. Bacha, tady může vykouknout pes a štěkat. Tak se nalekněte, kdyby vykouk. Ne, tak dneska jenom kočička. Dneska žádný písek. Jo, tady je to M-ko, jak jsem o tom mluvil. To jsou soukromý parkoviště, které patří k těm domům. To je vyhrazený místo pro majitele domu, který tady bydlí. M-ko. Bubny od praček. Zajímavá dekorace, hezký květináče. Vtipný. To není pouze na tomhle místě na Madejře. To je na více místech. Takováhle dekorace. A máme tady prvního pejska, ten vypadá klidnej. Žádný štěkání. Ten je na pohodu. Asi mu je trochu vedro. No a loď je před náma. Už se na to těším, na tu loď, to je hezká. Asi to vemu tekon zleva. Tam se to dá obejít kolem té lodě. Ukážu vám oceán znova. A pak to půjdu zprava, směrem zase dolů, ten park. A ukážu vám tu vesnici ze zhora. I s tím kostelem. Nějaký dětský hřiště. Tady nějaká veřejná posilovna venkovní. Na těch se cvičí poměrně často. Ty lidi zajít cvičit vidím. Pravděpodobně. Tu je nějaký zájem o zdraví, o péči. Je to rozšíření. Dole je rybář, nevím, jestli ho vidíte. Tam rybaří. K tomu bych se taky mohl vyjádřit. Tady na Madejře bez povolenky nesmíte lovit ryby. Když stojíte na břehu, pokud byste chtěli si zarybařit s prutem, tak musíte vlíct do vody a stát ve vodě. Ale jakmile stojíte na pevnině, tak potřebujete povolenku. S dětma jsme to tady párkrát byli zkusit si taky zalovit. Já jsem teda nic nechytil, na to, že v Čechách jsem chytil všechno možné na řekách, tak na oceánu nic. Ale nejsem velký fanda rybaření, takže
moc jako nechodím, no. Mám radši ty levády. Já radši chodím nahoře v těch lesích, v těch polostínech, kde není vedro. Slyším tu vodu, jak teče, to mě vyhovuje. Ještěrek, těch je tady plno. Hele, tamhle je jedna zrovna pěkná. Dorůstá jí odsas. A jaký pěkně fičí tady nahoře. Aspoň se trochu schladím. Protože jak jsem to vyšláp, tak mi je vedro. No tohle je to hezký, ta hoď. Já se jim fakt povedla. Ta je taky nově opravená, tu opravili asi před rokem. Předtím měla tmavší barvu. Teď je to nově udělaný ty dřeva na tom. No a tady je ta krásná vyhlídka. S pohledem na kostel, dokonce vidíme čas. 1:15. Přibližovat to nebudu. Je to zbytečný. Ukážu vám takhle široký záběr, jak něco vidět. Jinak na ostrově Madeira roste spousta ovoce a zeleniny celoročně, takže hlady byste tady asi neumřeli. Ryby v oceánu jsou taky pořád, takže je to docela hezký místo na přežití, daleko od konfliktů. Jen taková myšlenka. Nemrzne tu dole. Myslím, že to hodně lidí vnímá, s kterýma jsem tady na ostrově mluvil jako takový malej ráj na zemi. Bylinky tu taky rostou různý. V přírodě můžete trhat a jíst normálně, potkáte ledacos. My na zahradě třeba máme pomeranče, mandarinky a citrony. To je úplná paráda. Ty stromy jsou obsypaný vždycky. No, hrozně hezký. Tohle vesnice je fakt moc hezká. Se mi líbí tady. A mají tady příjemné ceny. Jakoby ne ve všech částech ostrova jsou příjemné ceny, ale tady si myslím, že docela dobře, jo, tady nemají to nějak přepálený extra. Mají tady dobrou ponču. Když jsem ještě pil, tak jsem si dal ponču, teď už nepiju, takže si ji nedám. Ale můžu doporučit. Akorát si musíte dát čerstvou. Oni tady v těch krámech bohužel prodávají ponči, které jsou v láhvi, prostě nějaká chemie nechutná. Pas na turisty, takže na to si dejte pozor. Vy potřebujete opravdu čerstvou punču, kterou vám vymačká před váma obsluha. Bohužel to většinou filtrujou, takže vám tu dužinu dají pryč, což když jsem ještě pil punču, tak jsem jim vždycky říkal, ať to nefiltrujou, že chci tu dužinu, že mi to chutná. Tak mi to takhle udělali. A je to takový dobrý nápoj, s kterým přišli ty zrovna tady v té vesnici ty rybáři, když vyplouvali na ten oceán a bylo jim zima, byli třeba trochu nastydlí nebo něco, tak vždycky jako lék měli punču. To je nějaký místní tradiční rum se šťávou z různého ovoce. Jo? Tradiční je asi citronová, tam je chutná nejvíc. Ale dělají to různě, třeba z pomeranče a z jiných jakoby šťáv. Takže tak. Takže teď to pauzneme, protože tady tady jsme šli, já už jdu směrem dolů a zase vám ukážu od restaurací nahoru jinou uličku, takže zatím. Tak jsem zpátky a teď vás vezmu takovou krásnou uličkou, která bývá pokaždý ozdobená, snad bude i dnes ozdobená. Nahoře vždycky visejí různý předměty a oni střídají, nejsou nikdy stejný, nebo možná za hodně dlouho je třeba dají stejný, ale fakt jako mají hrozně moc dekorací, takže to střídají. A tu se těším, to se vám bude asi líbit. A taky vás
tady vemu kameru do takového malinkého kostela dovnitř, abyste se podívali. Ten je fakt mrňavej. Takže otáčím kameru a jdeme na to. To je on, takový malý kostelíček. Ten se mi líbí. Já mám rád kostely, je tam chlata ticho. Žebrák, to je všude na světě. To tak je. Bohužel. No, ten kostel je krásný. Určitě vám ukážu i jiný kostely na Madejře. Tady jsou i obrovský kostely, velice krásný. Takže je na co koukat. Tady je taková dřevěná palička, zrovna vyobrazená, a tou paličkou oni dělají tu ponču. Oni to pak jakoby přou mezi těma rukama a tím to míchají. Teda na hodně místě. Takový tradiční. No a to je ta ulička a dneska teda máme smůlu. Bohužel není ozdobená, mají to zrovna sundaný, budou měnit ozdoby. Takže tady ty železní konstrukce slouží na tu výzdobu. No, hezky hrajou. A zrovna ozdobujou, mají tady nákladák. No. Se zdvižnou plošinou. Na Malíře celkově panuje klidná atmosféra, je to poměrně klidný tady to místo. Nejsou tu nějaký konflikty nebo něco, nezažil jsem za celou dobu. Krom toho, že jsem se pohádal teda s místníma Portugalcema na letišti, ale jinak dobrý. Jinak jsou to hrozně příjemní lidi. Naopak na spoustě místech mě pozvali třeba na oběd. Jo. Jste někde takhle s kamerou a procházíte ulicema, najednou vás někdo pozve na oběd, jo, což je hrozně vtipný. Nebo vám přinesou svačinu, když jsem natáčel na letišti a měl jsem tam pevný stativ s velkou kamerou, tak normálně ty lidi vyšli z baráku, před kterýma jsem měl třeba ten stativ a přinesli mi oběd. Jo. Takže jako, jsou to velice pohostinní a milí lidi. Takže nemůžu říct nic špatného. Na úřadech to taky funguje dobře. Velice rychlý. To byste ani nevěřili, jak rychlý. Jo. Všechno se dá vyřídit za pár minut. Na rozdíl od České republiky. I když tam taky jsou světlé výjimky, kde to funguje třeba rychle. Ale tady většina míst. Lidi se většinou stále usmívají. Nestává se, že by se na vás někdo mračil ani na úřadě. No a tady už budeme pomalu končit, protože tam už je nějaká zbíječka, tam něco opravujou. Asi to nebude moc pěkný na zvuk pro vás. Takže já se tady s váma rozloučím a uvidíme se u dalšího videa. Mějte krásný den. Ahoj.